vezeme toho zásobovače. A vypadá to dost nadějně. Tamhle vedou pachatele. Jdeme na vyšetřovací pokus. Vědete. A dělal tady pomocního dělníka takový debilní ubožák. Viděli jsi okna ubikací, popadl kurul a šel. A je to jistý, že je to on? No určitě. Našli u něj i ten se stopou krve. Tak dlouho se s tím plahočíme a na konci všeho jeden kretének. Takže doděláme tu rozkrádačku, ne? I když teď už to má pro tebe půvab jako párek ohřívaný od soboty. Co?